takže my jsme to často jako přirovnali k tomu, že dáme té stafylokokce nějakou zbíječku do ruky, že bez té zbíječky tu sraženinu jako nerozpustí jenom holýma rukama. Čaute, aj pri dnešnej epizóde nášho podcastu Chci vedieť. Dnes tu máme už vyštudovaného PhD, teraz ho môžeme aj zaradiť, že je to už postdoc. A je to Martin Toll, ktorý získal doktorát v odbore molekulárnej a bunečnej biológie a genetike na Prírodovedeckej fakulte Masarykovej univerzity. Okrem iného je držiteľ celej rady vedeckých a študijných ocenení. Medzi nimi je napríklad dvakrát cena rektora na Masarykovej univerzity či Fulbrightovo štipendium pre vedeckú stáž USA, alebo ako aj my máme Brno PhD talent. Já jenom doplním, že kromě toho získal také titul Mendel Doctorandus a mezinárodní evropský doktorát a je autorem nebo spoluautorem 9 impaktovaných vědeckých publikací a 1 mezinárodního patentu. Dále je předsedajícím zakládajícího výboru juniorské sekce České společnosti pro biochemii a molekulární biologii. Wow. Martine, buď vítán, ahoj. Ahoj, díky za pozvání a za takový dlouhý výčet. Čakal takové uvítání. To ani nie je dlhé, ako my sme to osekali. Ale wow, akože toľko úspechov za magisterské, doktorské, predpokladám aj nejaké bakalárske štúdium. Okrem iného viem, že si mal priemer stále 1,0, čo ma nenormálne šokuje. Ja nebudem hovoriť svoj priemer. Samý Ačka. No ale z tohto vyplýva podľa mňa, že musíš mať k odboru biochémii a molekulárnej biológii riadny zápal už od nějakého dětstva. Je tomu tak? Asi jo, řekl bych, že vlastně hlavně by to byla nějaká láska, řekněme, k chemii především, protože chemie mě bavila odmala už vlastně i dřív, než jsem ji vůbec měl ve škole, tak mě vždycky zajímaly ty vzorečky a jak to všechno funguje. Takže tím pádem já jsem se těšil na chemii už od základní školy. Během gymnázia jsem se taky věnoval chemickým olympiádám a podobně. Sice mě bavila třeba matika, fyzika, ale chemie vždycky vedla. Takže když jsem se rozhodoval kam dál, tak ta chemie byla jasná, ale říkal jsem si, asi by bylo fajn to nějak obzvláštnit a viděl jsem tak nějakou perspektivu v tom propojit to s těmi živými vědami a s tím, jak ta chemie funguje v našich tělech, proto jsem se rozhodl právě pro studium biochemie. Mm-hmm. Takže tak jsem si nějak k tomu dostal. A k té molekulární biologii? To byla tak spíš trošku souhra, bych řekl, i administrativních okolností a podobně, protože já vlastně výzkumná skupina, ve které jsem, spadá pod ústav molekulární biologie. Tím pádem vlastně to byla taková spíš volba rozumová, ale i to, že se vlastně věnujeme částečně molekulární biologii ve skupině, tak jsem byl rád, že jsem si trošku rozšířil obzory i tady v té oblasti. Takže tak. Mm-hmm. Mňa by zaujímalo ale tá láska k chémii, ako už od toho ranného detstva. Bol si jediný, alebo bol si tak ako unikátny vo svojej triede, alebo bolo vás takých viac? To zajímavá otázka. Nevím úplně, jako že by to bavilo nějak, že bych měl spolužáky, se kterými jsme spolu nějak, nevím, koukali na chemické vzorečky a sledovali pořady, to určitě ne. Lebo u mňa ako bol trend, že všetci milovali informatiku, ešte k fyzike, matike sa hlásili, ale k chemii nebol nikto, ani ja. Asi moc ne, no. Mám spolužáky z gymnázia, kteří se mnou šli pak studovat biochemii, to jo, ale na základce. Já jsem teda byl zrovna ve třídě, kde nebylo moc jako lidí nadšených nějak obecně do studia, takže tak spíš, no. Ale prečo si vybral zrovna Masarykovou univerzitu? No, asi především tím, že pocházím z vesničky, která není úplně daleko od Brna, asi hodinku od Brna, takže i to, že to bylo jako praktické řešení a já jsem tak nějak zvažoval spíš takové ty základní 3 univerzity, co většina napadne lidi, že jo, Karlovka, Masarykova univerzita, UPOL, Univerzita Palackého, s tím, že Praha mě nikdy úplně netáhla, takže jsem byl radši jako na Moravě a podobně a no, ta Masarykova univerzita měla lepší dostupnost, přišlo mi, že má i lepší možná o trošku pověst, takže spíš tak padla volba na Brno. A to si tam ostal vlastne 3 tituly. Máš iba z zakoptala som sa. 3 tituly máš teda z Masarykovej univerzity. A ani fakt za to celé štúdium ťa nenapadlo ísť na inú univerzitu? No, během bakaláře magistra, tak tam jsem radši chtěl zůstat na té stejné univerzitě, protože už to člověk tak nějak zná.
Na doktorát jsem dlouho zvažoval, to je pravda. Dokonce jsem i posílal žádosti někam do zahraničí, že jsem přemýšlel, že už bych šel na doktorát do zahraničí, ale nakonec to vlastně dopadlo tak, že v té výzkumné skupině, kde jsem dělal už třeba na diplomové práci, mi nabídli, že budou rádi, když tady zůstanu, že ta spolupráce funguje. I já jsem jako tam byl spokojen a s tím, že mi právě nabídli, že jo, dobře, když tady zůstaneš, budeš mít možnost vyjet třeba na různý stáže, my tě v tom rádi podpoříme a podobně. Takže jsem si vlastně řekl, že je to možná skoro pro mě výhodnější, než abych jel na jedno místo na celý doktorát, tak mi tady tu možnost zůstat, ale vlastně vyjet na několik stáží, protože jsem byl v různých mnoha zemích, takže nakonec to vlastně pro mě bylo i efektivnější řešení a jsem za něho zpětně rád. Tak to, no. Ty se výzkumu věnuješ v Lošmitových laboratořích Masarykovy univerzity. Jak ses tam dostal, jaká to tam byla ta cesta? Taky nebyla úplně přímá. Já vlastně tím, že jsem zmiňoval, že mě vždycky bavila ta chemie, tak já i když jsem studoval biochemii, tak pořád jsem si říkal, ne, tady ta chemie, když jsme měli přednášky, tak mě bavila nejvíc organická chemie, kreslit ty vzorečky a ty reakce a podobně, to mě vždycky bavilo. Vím, že hodně lidí kroutí očima, když tohle slyší, ale prostě mě to fakt bavilo. Řešit tady ty rovnice, takže já už na bakaláři jsem původně vlastně nastoupil na Ústav organické chemie, kde jsem chtěl zpracovat bakalářku. Ale pak jsem tak nějak zjistil, že vlastně sice na papíře mě baví kreslit ty vzorce podobně, ale v laboratoři to nebylo úplně ono, obzvlášť jak se tam pracuje s těmi chemickými rozpouštědly a teď já nevím podobně, nebylo mi to úplně jako sympatické. A tak jsem si tak říkal, asi se zkusím pohlídnout ještě po něčem jiném a v ten moment nám během takových těch seminářů, kde nabízí různá témata na bakalářky, právě přednášeli z Lošmitových laboratoří. A celkem mě to zaujalo, protože vlastně tam sice pracují s proteiny a podobně, ale pořád se snaží odhalit jakoby mechanismus, nějaké ty chemické pochody v tom těle, takže pořád jsem vlastně zůstal u tady té chemie, u těch reakcí, ale tak nějak, řekl bych, za podmínek jako běžným lidskému tělu podobně, nejsou tam ty rozpouštěla podobně. Čiže je to moc sympatickejší než přesně tak, no. Ta drsná organika. takže jsem si našel tak nějak to A vedel by si nám představit víc do detailu Lošmitové laboratoře? No, Lošmitové laboratoře obecně se věnují proteinovému inženýrství a to teda znamená, že pracujeme s proteiny, kde bych možná na úvod mohl říct, že hodně lidí si představí proteiny jenom takový to sypání, co si kulturisti berou, že aby měli lepší svaly. Tak nejenom to jsou proteiny je samozřejmě celá řada a jsou hodně důležité v lidském těle, ať už, já nevím, na svalovou kontrakci, nebo já nevím, díky tomu vidíme, že strávíme jídlo a podobně. A využívají se hodně i v průmyslu, třeba detergenty v těch pracích, prášcích a podobně. Takže proto jakoby, to je důvod, proč se věnujeme proteinům. A inženýrství je vlastně to, že se snažíme ty proteiny nějak upravit, protože tím, že jsou složeny z těch aminokyselin, tak můžeme vyměňovat ty aminokyseliny za jiné a podobně a tím je vlastně zdokonalovat, aby byly lepší, třeba aby byly efektivnější, aby rychleji něco prováděli, třeba odstraňovali ty skvrny v pracím prášku, když vezmu takový jednoduchý příklad, nebo aby byly stabilnější, právě zase, aby se dalo prát při vyšší teplotě, zase když řeknu takový příklad a tak podobně. Takže je spousta věcí, co na nich chceme vylepšit a vlastně tomu se věnujeme v rámci toho proteinového inženýrství obecně a přistupujeme k tomu z různých úhlů pohledu. Snažíme se zkoumat jak nějakým simulováním nebo nějakýma experimentama a podobně a pak to dáme všechno dohromady a když pochopíme ten protein, jak funguje, tak ho můžeme vylepšovat. Ale nie je to iba jeden labák, ale je to niekoľkých labákov. Predpokladám, že ste ako keby viacero výskumných skupín. Vedel by si aspoň trošičku povedať, čo každá ta skupina se na čo zameriava? Určitě. Je to přesně tak. No, jakoby oficiálně navenek pořád jsme jak kdyby jedna výzkumná skupina, ale je to celkem už velké konzorcium skoro, nebo nevím, jak to nazvat, protože už je tam téměř 40-50 lidí v té skupině snad. Tak to je celý ústav. Téměř, no. Zahrnuje to teda i jako sočkaře a podobně, takže ne každý je tam každý den, takže není to tak, že by nás tam bylo 50 lidí, ale i tak je to hodně lidí. S tím, že právě máme takové 4 subtýmy, bych řekl. Takže vlastně celá skupina je vedena profesorem Jiřím Damborským a ten tak nějak koordinuje chod tady těch všech týmů. S tím, že 2 týmy jsou takzvané experimentální. Jeden, ten jehož jsem byl součástí já pod vedením profesora Zbyňka Prokopa, se zaměřoval na kinetiku, mikrofluidiku, což tak nějak studuje ty proteiny vlastně kineticky, to znamená, jak rychle provádějí ty přeměny a jaká je nějaká slabina, co je nejpomalejší krok a tak dál. Jednoduše řečeno, asi nepůjdu do detailu. Jeden tým je strukturní, kde vyloženě zkoumají 3D strukturu těch proteinů a zase sledují
nevím, jak dobře se tam navázalo něco, nějaký ten ligand a podobně do toho proteinu. Tak to by byl ten druhý tým. A pak máme 2 teoretické týmy s tím, že jeden dělá to klasické modelování, kdy vyloženě sleduje na počítači, jak se pohybují ty proteiny, jak jsou flexibilní a podobně, jaké jsou jejich slabiny. A poměrně nově vzniklý tým, asi tak 2-3 roky zpátky, teď si nepamatuji přesně, je tým zaměřený na machine learning, strojové učení, protože to se hodně teď rozvíjí i právě v oblasti proteinového inženýrství, kde se právě snažíme na základě získaných dat, že třeba generujeme hodně dat pro různé varianty ty proteinů a predikovat, předpovídat, jaké další změny provést, aby byly ty proteiny ještě efektivnější. Ale táto skupina je dost proaktívna, by som to nazvala. A okrem iného, že máte ten základný výskum, vy sa to snažíte aj komercializovať a zakladáte startupy. Neviem, či máte iba jeden alebo viacero. Co je mi známo teda, tak vím, že vlastně vznikla ta spin-off firma Enantis, která vlastně Fibroblastový rastový faktor. Přesně tak. Ona obecně si myslím, že to i vznikalo ještě z dob dehalogena, s kterým jsme se věnovali, protože ty se taky používají na třeba syntézu nějakých čistých alkoholů do průmyslu a právě si měnila ta enancioselektivita. To se lidi z chemického oboru budou vědět, o čem je řečeno. Ale prostě jakoby jedna skupina enzymů, která byla zajímavá a potom právě hlavně tady ty růstové faktory, to byl asi ten hlavní produkt. S tím, že samozřejmě oni nabízejí třeba licence, že my vyvíjíme nástroje třeba na analýzu těch proteinů, tak když by si to nějaká firma chtěla koupit, třeba teď projevil zájem Pfizer, celkem zajímavé, že využívají jeden z našich nástrojů, funguje jim docela dobře a tak dál. Takže je tam celá řada těch poznatků, co máme z naší skupiny, se právě převádí tady do té spin-off společnosti. A jinak samozřejmě kromě toho, když se dostaneme k nějakým zajímavým produktům, tak se snažíme i patentovat třeba už jako přímo v rámci Masarykovy univerzity, takže to je jako taková druhá asi možnost. No, máš Zdenda teraz ty nějakou otázku, aby jsem nepýtala sebe já? Já bych už šel možná k tomu proteinovému inženýrství, nebo ještě tě zajímá něco z těch ložmitových laboratoří? No, asi ne. Tak se k tomu vrátím. Možná ještě mi něco napadne. Co se týče toho proteinového inženýrství, tak vy ty proteiny simulujete, případně nějak si to navrhnete pomocí nějakých počítačových softwarů, programů. A jak je upravujete fyzicky? Fyzicky je upravujeme na úrovni DNA, bych řekl, protože na to existuje celá řada celkem jednoduchých způsobů, jak si nasyntetizovat upravený gen nebo upravenou část DNA, kterou potom můžeme snadno vložit do buňky a ta buňka začne tu DNA překládat do proteinů a díky tomu nám ho vlastně vyprodukuje. Takže není to tak, že bychom nějak chemicky upravovali ty proteiny, což si někdo občas tak může třeba představit, že bychom vzali ten protein vyloženě upravovali, ale my jenom změníme ten gen, který kóduje protein a necháme už nějaké bakterie nebo jiné organismy, aby nám vyprodukovali to, co potřebujeme. Čiže to je vlastně jako genetická modifikácia teda? Jako dalo by se to tak říct. A vlastně bude jako v pohodě to schvaľuje Evropská unie a tak. Jo. Jenom teda doplním, rozdíl mezi genovým a proteinovým inženýrstvím je vlastně jenom to, že nechám ten gen právě přeložit do toho proteinu, nějak to úplně to stejné, bych řekl. Aha. A co se týče legislativy, tak tam to není úplně problém, protože vlastně do té doby, dokud je to na úrovni genu, tak s tím pracujeme v laboratoři, která má schválenou akreditaci, odkud to jakoby by nemělo uniknout a podobně, ale v momentě, kdy se člověk dostane na ten protein, tak ten protein už se nemá jak nějak replikovat nebo podobně, jak vlastně DNA. Takže tím pádem tam už se na to neváže žádná nějaká legislativa, protože ten protein už je neškodný. Takže. Jasné, dává to smysl. A čemu konkrétně ty se v tom proteinovém inženýrství věnuješ? Já jsem vlastně součástí toho týmu, co zaměřuje na tu kinetiku, jak jsem zmiňoval, takže vlastně i o tom byl můj doktorát, že to nebylo úplně, že bych dostal, tady máš jeden protein a teď ho zkus prozkoumat ze všech možných úhlů pohledu a věnuj se jenom jemu, ale spíš to bylo o tom, ty budeš tady ten, co se bude věnovat téhle technice a naučíš si co nejvíc, aby si co nejvíc rozuměl a můžeš to pak uplatnit na víc proteinů. A vlastně to, čemu já jsem se věnoval, byla opravdu detailní kinetická analýza, že někdo dělá jako jenom základní měření, ale já jsem využíval trošku sofistikovanější přístroje a potom nějakou takovou víc matematickou analýzu a podobně, takže jsem byl i rád, že jsem si se dostal víc k té matice, fyzice, která mě taky bavila i na gymnáziu. A vlastně pomocí tady těch sofistikovanějších přístrojů člověk opravdu může jít až na úplně ty největší detaily těch proteinů, sledovat ty jednotlivé kroky, třeba když teď vezmu ten příklad nějakých těch enzymů, co přeměňují
nějakou molekulu, tak vlastně sledujeme to, jak se tam naváže, jak se přemění, potom zase jak odejde od toho proteinu a tak podobně. Takže vidíme každý přesně ten krok a můžeme zjistit, který je ten nejhorší, ten limitující, takže pak víme přesně, co chceme zdokonalovat. Jestli je to právě to, aby se to rychlejc uvolnilo, rychlejc navázalo, rychleji přeměnilo a podobně. Takže. A v tomto tvojom naozaj vedeckom živote si učinil dosť dôležitý objav, keď sme sa správne dočítali. A to bolo spojené s trombolytikmi a že si objavil, že stafylokináza by mohla byť game changer pre liečbu mozgovej mrtvice. Vieš nám tento tvoj úžasný objav popísať? Až tak game changer. Jo, určitě. Vlastně my jsme se obecně začali věnovat trombolytikům v rámci nějaké spolupráce. Vznikl klaster, co se jmenuje Stroke Brno a ten koordinuje i spoustu jiných skupin, které se věnují tady tomu výzkumu mozkové mrtvice. A my jsme se původně věnovali úplně jiným právě těm trombolytikům, úplně jiným proteinům a tak nějak jsme chtěli zkusit nějaká měření tady s tou stafylokinázou, s tím, že to měl být takový spíš jenom proof of concept experiment, bych řekl, že si na něm vyzkoušíme nějaké metodiky. A když jsme začali vlastně důkladněji přeměřovat ten protein, tak jsme chtěli získat tady ty benchmark data, aby jsme si to měli k čemu porovnat. A jak jsme udělali tu detailnější právě kinetickou analýzu, tak jsme zjistili, že tam je trošku jiný problém, než si lidi úplně mysleli, právě tím, že jsme to rozkouskovali na ty kroky jednotlivé, jak jsem o tom teď mluvil. A jde vlastně o to, že ta stafylokináza se trošku liší od těch jiných proteinů tím, že ona se musí nejdřív aktivovat tím, že se naváže na určitého partnera. A takže my jsme to často jako přirovnali k tomu, že dáme té stafylokináze nějakou zbíječku do ruky, že bez té zbíječky tu sraženinu jako nerozpustí jenom holýma rukama. A vlastně lidi si vždycky mysleli, že ona je jenom jako pomalá, že OK, dostane tu zbíječku do ruky, ale prostě nic nedělá, nechce se jí, když to tak řeknu jednoduše. Ale problém byl ten, že ona má jakoby nízkou afinitu k tomu partneru, nízkou afinitu k té zbíječce, řekněme. Takže my jí sice tu zbíječku dáme, ale skoro žádná si ji ani do té ruky nevezme. A to byl jakoby ten problém. Takže vlastně všichni si mysleli, že ano, ona je aktivní, ale pracuje pomalu, ale problém je ten, že ona se i špatně jako aktivuje, ale jakmile už se naaktivuje, tak už pracuje skvěle rychle. Takže vlastně proto ani se nepodařilo tu stafylokinázu tím proteinovým inženýrstvím dříve nikdy zlepšit, protože každý se snažil zlepšit úplně něco jiného vlastně. Aha. To, co už je dobré. Čiže si se na to pozrel úplně, že? Úplně tak nějak, pohledu. Takže my teď víme, jako kam mířit, kam cílit a proto by, doufejme, mělo být. Takže jste, když to řeknu obrazně, tak jste posílili nebo vyměnili ty ruce, aby byla schopná ta stafylokináza zobrat přesně tu zbíječku. Dalo by se to tak říct. Ještě se zeptám, ta stafylokináza, mě to evokuje bakterii, název bakterie Staphylococcus. Je to něco, má to nějakou souvislost? Jo, to je dobrá poznámka. Ono vlastně ten protein původně i pochází z bakterie Staphylococcus, proto se tak jmenuje. Ono existuje ještě jiné trombolytikum, které se jmenuje streptokináza, a to je zase ze streptokoku, takže je to tak. A vlastně ono původně ta stafylokináza úplně nesloužila jako trombolytikum. Samozřejmě bakterie nemá k tomu, aby rozpouštěla úplně sraženě, ale spíš jde o to, že ona, když bakterie, aspoň co jsem se dočetl, nejsem úplně odborník na tu oblast, že když bakterie začne pronikat do těla, aby jako patogen, aby se dostala do našeho těla, tak to tělo se tomu začne právě bránit, že tvoří jakési zátky a ty mají podobné složení právě jako ty sraženiny. Takže proto vlastně evolučně ona se přizpůsobila, aby tohle mohla rozpuštět a dostat se hlouběji do toho těla. Čiže si evolučně robila zbíjačku. Přesně. Takže tak nějak, no. A vlastně až teď lidi začali používat k jiným účelům právě k tady tomu rozpouštění krevních sražení. No a ten tvoj objav mal nejaký už dopad? Bude z toho nejaký super ultra liečivo, alebo čo si môžeme predstaviť? Doufejme, že v budoucnu z toho jednou super ultra liečivo bude. Co se týče nějakého přímého dopadu, je pravda, že se nám ozvala i jedna skupina, která byla spíš z chudších oblastí třeba. Celkem je to zajímalo jako alternativa, což i my tak trošku teď vidíme, že by to mohla být spíš jako právě alternativa pro tady ty rozvojové země, protože ta stafylokináza by byla výrazně levnější než nějaké současná léčiva. Celkem je to zajímalo, takže je vidět, že ta komunita to zaregistrovala. Na druhou stranu si myslím, že to pořád trošku nechává chladným, protože ono se dlouho právě o tady té stafylokináze nemluvilo a už to hodně lidí vidělo jako něco, OK, byl tady kolem toho boom, zase to upadlo a už je to trošku v zapomnění a teď jako moc nikomu se nechce říct, možná to vlastně nebylo tak špatné. Takže pořád si myslím, že mají trošku lidi pocit, to už je minulost. Tak my doufáme, že když právě budeme dál zlepšovat tu stafylokinázu a povede se nám ji zlepšit, tak ukážeme, že opravdu to má význam a bude to něco, to ultra efektivní léčivo, jak si zmínila. No a na akých organismoch si to už skúšal?
testovat to liečivo? My jsme vlastně zatím, nebo takhle, obecně to testování provádíme na několika úrovních. To základní bývá jenom u nás v laboratoři, kde máme v nějakých destičkách jenom buňky. Ani ne buňky, jenom ty malé sražninky třeba, nebo pouze nějaké látky, které mimikují tu sražninu a sledujeme, jak rychleji probíhá tady ten proces. Tak to bývá takový první krok, pak když je něco zajímavého, tak pak se na biofyzikálním ústavu, tady Akademie věd, testuje to už na přímo lidských sražninách, že přímo z lidské krve vytvoří sražniny, ale pořád je to jako mimo tělo, ale vytvoří je a potom je zavedou do určitých kanálků, které mimikují právě rozvody těch cév a podobně a sledují, jak rychle ubývá ta sražnina. A další krok by pak bylo testování na potkanech, což dělají vlastně na veterinární fakultě, teď už farmaceutické fakultě Masarykovy univerzity. A vlastně z toho stafylokinázu jsme se zatím dostali na úroveň, pokud se nepletu, jenom těch testování na biofyzikálním ústavu, protože jsme zatím neměli nějakou, která by byla vyloženě wow a mělo by smysl, když to tak řeknu, týrat zvířata nebo utrácet zvířata na to, aby jsme to testovali takto. Ale v momentě, kdy se dostaneme na nějakou opravdu zajímavou variantu, tak bychom šli právě tady na úroveň těch zvířat. Případně pak samozřejmě do klinických studií, kdyby se zadařilo. Vy ale spolupracujete i s fakultní nemocnicí u svaté Anny. Já jsem se chtěl zeptat, jestli ta spolupráce se týká právě tady výzkumu tady té stafylokinázy vlastně taky obecně, co se týče i třeba převodu do klinických studií a tak podobně. Jo, je to jeden z projektů. My teda se věnujeme 2 takovým vyloženě klinickým projektům. Jeden je zaměřen právě na tady ty trombolytika, jeden na Alzheimerovu chorobu, takže oboje vznikají ve spolupráci s tou fakultní nemocnicí. S tím, že v rámci těch trombolytik je to určitě jeden z cílů. Obecně využíváme jednak toho, že v rámci toho našeho klastru jsou i doktoři, například profesor Mikulík, který je jeden z expertů na mrtvici, on tuším předsedá nějaké evropské komisi, teď bych nerad to uvedl, nebo nerad kecal, ale myslím, pokud se nepletu, tak nějak to je. A on vlastně je jeden z těch, co se nám snaží to koordinovat v tom stylu, že říká, co je opravdu klinicky významné, protože asi víme, jak to je, že my jako vědci občas vidíme něco zajímavého, ale potom vlastně zjistíme, že doktoři to stejně k ničemu nevyužijí. Takže to je jako jedna věc, že se to snažíme držet v takové míře, aby to fakt mělo ten potenciál. A s tím, že samozřejmě, když by bylo něco zajímavého, tak potom je tam ta možnost to převádět do těch klinických studií. No, lebo vy ste práve veľmi mála skupín, ktoré práve úzko spolupracujú s nemocniciami. Takže vieš nám povedať ešte bližšie, ako aké to je, ako často spolupracujete? Ja si to neviem predstaviť, bol by môj sen to takto spolupracovať, no ale neviem, či nájdem rakovinových pacientov, aby si chceli pichnúť moje liečiva. Tak člověk nikdy neví. Jako vlastně co se týče naší spolupráce, tak je to na úrovni jednak společných nějakých meetingů a schůzek, kdy se vždycky pravidelně potkáváme ty jednotlivé týmy, ať už právě ten biofyzikální ústav, co se zmiňoval, farmaceutickou fakultu a tak podobně, aby jsme tak nějak koordinovali a byli všichni na stejné hladině a viděli, co kdo dělá, na čem se pracuje, což je určitě super. Je to jako, i pro mě to bylo obohacující tím, že najednou člověk se dostane do úplně jiných sfér, ti lidi začnou mluvit o něčem, nevím, anatomické pojmy třeba, do kterých, já nevím, typu žil zavedli ty sraženiny, já jsem neměl ponětí ze začátku, takže člověk si hodně rozšíří obzory a tak nějak zjistí, jak co funguje. A potom jinak současně to funguje na úrovni různé komunikace. Mailové je fajn, že třeba můžeme právě využívat toho, že můžeme používat ty komerční preparáty, třeba co se použije přímo v nemocnici, tak nám jsou schopni dodat určitá léčiva mnohem jednodušeji na to testování. No my vlastně skôr využíváme veterinárne léčiva na takéto testy. Dobře, to byla jedna skupina proteinů, ale ty, aby si ten svůj výzkum nějak ještě okořenil, nebo odvlášť, aby to nebyla moc nuda. Aby to nebyla moc nuda, tak ty se zabýváš ještě druhou skupinou proteinů. O co jde? O jaký proteiny jde? Asi naráží na luciferázy, předpokládám. Že já jsem měl ještě menší projekt na ty dehalogenázy. Počkejte, takže ja ešte predtým, než začneš o luciferázach, koľko si mal dokopy projektov za svoje štúdium? Já úplně nevím, jestli to můžu nějak počítat na projekty, nevím. Prostě co mi přibylo na stole, že tady to by se mohlo změřit. Tak. Ale ono to jako působí, že je to hodně projektů, ale tím, jak jsem zmiňoval, u nás to fakt funguje spíš na základě toho, OK, já mám techniku a tou technikou zkoumu několik různých proteinů, ale potom na těch projektech
pracujeme jako dohromady, takže já si myslím, že jako, co se týče jako pracovní zátěže, to není až tak náročné, protože zase pak by se našel člověk v nějaké skupině, co sice bude mít jeden protein, ale právě musí udělat jak tu kinetickou, tak tu strukturní analýzu, tak to modelování. Takže v rámci těch projektů jsi měl určitou úlohu a měli i ostatní. Jo. Proto je to jakoby vyvážené, že my jsme vždycky pracovali víc lidí na každém tom projektu. Takže proto máte aj toľko výsledkov a preto máš toľko publikácií. Já si myslím, že ve výsledku to bylo jako efektivní řešení. Myslím si, že je to i dobré, když se člověk naučí jednu techniku, která opravdu rozumí a je v ní skoro jako expert, takže může fakt do detailu to analyzovat, než kdyby každý v té skupině uměl všechno, ale od každého trochu jenom. Jakoby, takže si myslím, že to fungovalo dobře. No ale pojďme k tým luciferázám. Právě tě se chtěl vrátit k luciferázám. To byl paradoxně můj spíš hlavní projekt, tomu jsem se věnoval už od toho magisterského studia. Ty trombolytika přišly až tak v průběhu doktorátu. A vlastně luciferázy jsou enzymy, které způsobují to, že organismy mohou svítit, takže tak, jak známe světlušky a podobně, my se teda nevěnujeme úplně světluškám, ale jiným organismům. A tudíž jsou to enzymy, které zase přijmou nějaký substrát, přemění ho a během té přeměny uvolní velké množství energie, protože při každé chemické reakci se většinou uvolňuje nebo spotřebová nějaké teplo, ale když je to ještě více energie než teplo, tak se to uvolní jako světlo. A to je vlastně to, co zkoumáme tady ten světelný projev a snažíme se upravovat ty enzymy, aby svítily nějak jinak, měly třeba jinou barvu, aby svítily déle, aby svítily více a tak podobně. A může to v realitě naozaj nahradit naše žiarovky? My v to doufáme, tak bych to řekl. Dokonce tam vlastně směřují i některé projekty mých kolegů, co se teď budou třeba začínat doktorát a tak podobně. Protože je to určitě jedna z cest, jak by mohla fungovat tím, že by se teoreticky ty luciferázy zavedly právě geneticky do nějakých organismů a ty bychom potom prakticky jenom živili, nebo ideálně, kdyby to byly řasy, které budou třeba vlastně získávat energii ze slunečního záření a v noci zase budou tu energii využívat. Bylo by to super. Je to samozřejmě ještě delší cesta. Ale taky světílka, že by to prostě... Když to porovnám s tím příběhem nebo se stafylokynázama, tak tam se vlastně, vy jste tam učinili taky nějaký objev. Jste objasnili ten molekulární mechanismus, takže to bylo něco podobného, nebo jako přes kopírák, jako s těmi trombolytiky? Tak ne úplně jak přes kopírák, ale bylo to jako podobné. Tam to nebylo tak, že bychom nalezli úplně, že to celé funguje nějak jinak, nebo tak. To úplně ne. Spíš tady šlo o to, že ty luciferázy se používají právě v různé klinické praxi a podobně už snad přes 40 let, teď si nepamatuju přesně jako strašně dlouho. A je právě na tom zajímavé to, že všichni lidi sice ví, že ano, máme substrát, který uvolní světlo a přemění se na produkt a to je všechno, ale nikdo přesně nevěděl, jaký je ten přesný reakční mechanismus, že jakoby co se tam přesně přeměňuje, s jakou částí proteinu to interaguje a tak podobně. A to bylo vlastně to, co my jsme objasnili. Takže my jsme ne úplně, že bychom zjistili, že to celé funguje jinak, ale díky tomu teď víme ten přesný mechanismus, takže zase, když se to budeme snažit ten protein upravovat, tak už můžeme víc cíleně, protože už víme, na co se zaměřit. A potom ten protein nebo to výsledné světlo, tak to můžete taky nastavit jeho barvu, případně vlnovou délku, taky to je. Jde to určitě. Máme dokonce několik variant, které jsme vygenerovali, protože třeba ta luciferáza, které my si věnujeme, tak sama o sobě svítí modře, ale my třeba v laboratoři jsme připravili varianty, které svítí víc fialově až téměř do UV záření, některé zase zeleně. V literatuře jsou publikované některé, které ještě víc do té červené oblasti zasahují. Takže jde to. A ako to robíte? Zase je to nějak na úrovni DNA, alebo v čom se tam hráte? Jako je to přesně tak, je to pořád úprava toho proteinu. My jakoby to studujeme samozřejmě na úrovni nějakých těch chemických přeměn, že si řekneme, ano, když tady ta látka se tam naváže v trošku jiné orientaci nebo bude v trochu jiném kontaktu, tak uvidíme, že to vyzáří jiné světlo. A potom se snažíme právě upravit ten protein, aby tam právě tady k tomu jinému kontaktu došlo. A tím se dostaneme pak zpátky na to DNA a tím pádem změníme i tu DNA, aby se pak vytvořil takhle upravený ten protein. Takže... A jde vytvořit i takový protein, který by produkoval to světlo třeba plnospektrální. Mě zajímalo třeba. Já mám tak, to je už je sci-fi, já vím, ale tak proč ne? To si úplně asi nedovedu představit, protože pořád je to jenom vlastně jedna chemická reakce, která uvolní určité množství té energie a ne jako... To by třeba, a kdyby bylo víc těch proteinů společně? Přesně, no, to jsem chtěl jako navrhnout, že to by byla jako jedna z variant, že vlastně
každý ten protein může uvolňovat jiné záření, takže kdybychom je poskládali dohromady, tak vlastně by se to tím poskládalo do toho teoreticky. Já se jenom zajímám, kdyby nějaká, nedej bože, globální katastrofa, jestli by šlo nainstalovat nějaké takovéto žárovky do podzemních nějakých chodeb nebo obydlí a jestli by třeba to mělo to záření tady z těchto proteinů, jestli by mohlo být nahrazeno, nebo mohlo nahradit třeba sluneční záření. To už je moc velká fantazie. Záleží, v jakém stylu nahradit sluneční záření, co od slunečního záření očekávám, protože třeba jeden z cílů je ten, že naopak my úplně nechceme nahrazovat to sluneční záření, protože slunečního... na ty rastlinky přece. Právě, no, že to je to, že to úplně asi nenahradí, protože na to svítí vlastně i to teplo třeba tam jde, že jo, a to my naopak nechceme. My chceme mít jako účinnou, když to tak řeknu, žárovku, která bude vyzařovat jenom světlo a ne teplo, takže tím to třeba nenahradím, ale na tady to osvícení určitě by to fungovat mohlo. Mhm. Mňa by zaujímalo, ktorý projekt ťa bavil viac. Či trombolitika a stafilokinázy, alebo tie luciferázy? Dobrá otázka. Ale asi bych řekl, že ty luciferázy, obzvlášť co se týče odhalování toho mechanismu, protože tam jsme šli trošku i nad rámec těch kinetik a bylo to takové hodně jako kreativní, že spíš si člověk řekl, tady z toho něco vypadlo. A co kdybych zkusil udělat třeba tady tohle trošku pozměnit a tak, že to nebylo úplně takový, že bych šel podle nějakých zajetých protokolů, že bych řekl, jo, tak smíchám A a B, tak jak vždycky a teď jenom to zkusím při jiné teplotě nebo tak, ale tady to bylo fakt o tom přemýšlet a nějak zkoušet, co tohle znamená a pospojovat tyhle data s těmahle a tak nějak z toho vznikl pak celý obrázek. Takže to bylo hodně taková, bych řekl, skoro jak nějaký krimi příběh, že jsme šli po stopách postupně a snažili se zjistit, jak to funguje. No. Ako oba tieto objavy znejú úžasne pre nás futuristicky, ale mňa by zaujímalo, či sú aj nejaké odvrátené stránky proteínového inžinierstva. Tam mě úplně nenapadá vyloženě odvrácená stránka. Jako dovedu si představit, že samozřejmě, když člověk bude chtít, může upravit ten protein tak, aby začal, já nevím, přeměňovat cukr na něco toxického. Takže určitě, když by člověk chtěl, dali by se nevymyslet to dá zneužít vždycky. Právě, vždycky se najde. Ale na druhou stranu si říkám, nevím, jestli by mi to za tu námahu stálo. Asi bych si vymyslel něco lepšího, jak vytvořit něco toxického, protože upravit to by bylo jako náročné. Takže to spíš tak. A jinak, co se týče pak nějakých možná limitací, tam samozřejmě pořád tím, že vycházíme z proteinů, které jsou přizpůsobené na nějaké naše podmínky v těle, tak často je náročné, kdybychom chtěli je použít tam, kde, já nevím, budeme vyloženě potřebovat vařit něco, nebo budeme v nějakých těch organických rozpouštědlech a tak, což často se využívá, protože často to lidi chtějí kombinovat s nějakou chemickou syntézou. Tam člověk často naráží na určité limity. Na druhou stranu někdo se teď snaží vytvářet proteiny úplně od nuly, že nevezme jako existující proteiny, ale vezme jenom nějakou náhodnou sadu aminokyselin a vytvoří a ty někdy jsou schopné tady tohohle, takže je možné, že se tam dostaneme taky. Ty jsi velkou část studií a svého výzkumu prožil v zahraničí a tam se věnoval čemu? Tomu stejnému, tady těmahle dvěma skupinám proteinů, nebo úplně to bylo něco jiného? Do velké míry ano. Řekl bych, první stáž, ta byla ve Švédsku, to byla ještě na magisterském studiu, tak tam jsem se sice věnoval proteinovému inženýrství, ale jiným proteinům, protože jsem se spíš věnoval tomu, čemu oni se tam věnují. A bylo to spíš jenom o tom, že jsem si chtěl jenom rozšířit obzory. Tam to byla vyloženě studijní stáž, že jsem i měl přednášky a spíš jsem jenom chtěl někam vyrazit do zahraničí a prozkoumat svět kolem, když to tak řeknu. Takže tam to bylo dost jiné a neúplně navázané na projekty tady. Jenom spíš jsem si rozšiřoval obzory. Co se pak týče těch dalších stáží, tak tam to vždycky mělo nějakou návaznost právě už na ty projekty, že třeba co se týče těch luciferáz, tak oni vyžadují k tomu, aby fungovaly kyslík. A právě když jsem byl na stáži v Thajsku, tak oni tam měli zavedenou metodiku, jak třeba měřit ty reakce při různých koncentracích kyslíku nebo za anaerobních podmínek, což není úplně tak jako snadné kontrolovat, takže to jsem se tam naučil, zase převedl jsem a naměřili jsme nějaká data. Potom ve Švýcarsku tam zase oni se věnují hodně mikrofluidice, což je věc, že nevím, jak to popsat. Existují malé čipy, které mají kanálky v rozměrech mikrometru a právě v nich vznikají malé kapičky, v kterých můžou probíhat právě ty chemické reakce, takže člověk může měřit něco za úplně minimální spotřeby vzorku. Takže tam jsme se snažili převést ty trombolitika, aby jsme mohli třeba právě protestovat strašné množství různých variant a různých podmínek, kde budou ty trombolitika fungovat nejefektivněji.
No a pak jsem byl ještě v té Americe a tam to bylo spíš o tom lépe se naučit analýzu těch dat, těch kinetických dat, kterými já jsem se věnoval, protože tam jeden z expertů právě na tady tu kinetiku, takže jsem se od něho učil, jak to lépe pochopit, jak to interpretovat, to, co naměřím. No ale do tej Ameriky si sa dostal... By tě mohlo zajímat, ne? No, mňa to veľmi zaujíma. Si sa dostal, viac menej vďaka Fulbrightovému štipendiu. Povedz mi, aká bola táto skúsenosť dostať to, aplikovať teda, podať si prihlášku a tak. Obecně bych řekl, že moje zkušenosti s Fulbrightem byly strašně pozitivní. Já právě s tím mám jako dobré zkušenosti, když se mě kdokoliv ptal a strašně jsem byl rád nebo mile překvapen, jak to funguje, protože mně přišlo, že oproti hodně jiným nějakým, když to tak myslím, grantům a jiným žádostem, se opravdu snažili podpořit jako člověka, který má zápal a i jako trošku hodně si projít tu jeho žádost, když to tak řeknu. Bylo to takové hodně jako osobní, že to nebylo o tom, no tak tady jste nepoužil formátování takové, máte moc velký okraj, tak vám vyhodíme vaši žádost. Což jako chápu, ale na druhou stranu vím, že se někomu stalo, že podal žádost tím, že to svázal černou stužkou místo modré, nebo něco takového, kvůli tomu jako neuspěl celé, tak mně to přijde jako trošku paradox. Tady to opravdu jako bylo vidět, že jako často říkali jako v pohodě tohle a tak, a i když jsem potom vlastně fungovalo to tak, že člověk nejdřív podal nějakou žádost elektronickou, oni si předvybrali pár kandidátů a ty si pak pozvali do Prahy na osobní pohovor. A i na tom pohovoru bylo vidět, že si to jako předem opravdu jako pročetli a měli tak nějak přehled o tom, co tam chci navrhnout. A bylo i vidět, že jim šlo hodně o to, aby člověk to měl tak nějak promyšlené, že hlavně, aby viděli, že to není o tom, já chci do Ameriky, tak třeba tak jsem si vybral tohle. Přesně tak, no. Chci vysopalovat do Kalifornie. takže jako bylo vidět, že chtěli, aby to mělo smysl. A i potom, co se týkalo té implementace, nebyla to žádná extra administrativa. Oni řekli, tady máte peníze, my vám věříme, že to chcete využít na něco jako důležitého. Ano, na konci budeme potřebovat potvrzení od toho vedoucího, že jste tam opravdu přijeli, ale nebylo to tak, že všechny lístky musíte ukázat, aby jsme vám je proplatili a přesně tady to vykazovat. Takže je to viac menej niečo podobné ako Brno PhD Talent, dajme tomu, že tiež nekontrolujú. Jo, přesně. No a premýšľam, či si dostal aj nejaké iné ešte ocenenia, čo sa týka ako takýchto pobytových blbou otázku dávam, ale pobytový... Co se týče pobytů v zahraničí, výzkumných stáží. Jo, já jsem vlastně byl na těch 4 teda stážích. Jedna byla klasicky přes Erasmus, druhá byla přes ten takzvaný Free Movers, což je program přímo pod Masarykovou univerzitou, který vlastně podporuje stáže mimo Evropu, co nejdou přes Erasmus. To bylo právě v tom Thajsku. A pak tady ten Fulbright, a co se týče toho Švýcarska, tak tam to bylo v rámci interní grantové agentury, že ona Masaryková univerzita vypsala vyloženě granty pro doktorandy. Jasně. Mě by zajímalo, jak tady v těchto cizích zemích, což je úplně každý jiný kout světa, jak v těchto zemích funguje věda a výzkum. Co se tam liší například v porovnání s Českou republikou? Řekl bych, že v rámci Evropy nejsou ty rozdíly až tak zásadní. Tam bych spíš viděl největší rozdíl asi v nějaké třeba administrativní zátěži a podobně, jak třeba něco funguje. Ale jinak bych viděl, že ta věda může fungovat docela podobně, aspoň z mých zkušeností. Neříkám, že každý to tak bude vidět. Co se pak týče těch jiných kontinentů, tam je určitě jako zásadní rozdíl. S tím, že Thajsko, což obecně asi tak budou fungovat asijské země, je tam pořád vidět, jak tam funguje ta hierarchie, že prostě opravdu ten vedoucí skupiny je to nejvíc a všichni se mu jakoby podřídí, nebo jak to říct, takže... Mají to svoje místo. Přesně tak, no. Viděl jsem, že já bych to nezvládl jako dlouhodobě, protože zase na druhou stranu jako nevyčítám jim to, pokud jsou tak zvyklí a funguje to tak jako v pořádku, ale tím, že my na to nejsme zvyklí, tak se nám to zdá hrozné. A bylo to opravdu jako zajímavé jednak takový to vidět, že tam ti lidi opravdu jsou, dokud tam je ten vedoucí a paradoxně já jsem třeba v té laboratoři byl asi jako nestrávil nejméně času v té laboratoři než ti kolegové, co tam pracovali, ale myslím si, že jsem měl někdy i skoro nejvíc výsledků, protože oni tam sice jsou, ale jsou a ne, že by jako aktivně pracovali. Oni tam jenom jsou, aby tam byli často, takže právě to je trošku jako smutné a i to, že prostě tam je opravdu vidět, že já nevím, vedoucí si zavolal, že teď chce schůzku a ten student by si netroufl tvrdit, že tady má teď rozdělaný experiment, takže on radši běží a nechá ten experiment klidně jako úplně zničit, že ho bude muset jít od začátku jenom protože řekl. Přijde mi to trošku neefektivní, ale asi jsou tak prostě no zvyklí, takže tak. A čo Amerika? A
Tam úplně nevím, jestli dokážu posoudit nejvíc to objektivně, protože jsem byl vlastně ve skupině už jakoby staršího profesora, takže to úplně nebyl takový ten typický lab, kde by všechno strašně běhalo a spíš už tak trošku jako dojížděl ten lab, takže to možná neřeknu úplně objektivně, ale je tam asi vidět, že tam jednak se jako klade obecně důraz, což je ta americká morálka na to, že ta práce někdy se klade i nad nějaký další osobní zájmy, že někteří jsou schopni jako... Takže býval si tam aj do 9. večera? Jako právě v té mé zkušenosti to bylo celkem dost volné, že to bylo dost na mě, takže tak, ale vím, že třeba v jiných laboratořích to tak fungovalo. Na druhou stranu je fajn vidět, že jsou schopní tam, jako by si myslím, obecně vláda nebo obecně Amerika napumpovat hodně peněz do výzkumu, nebo když si řeknou něco důležitého, tak opravdu prostě si zatím jdou za každou cenu a není tam tolik moc toho, že člověk musí pořád něco dokazovat a vyplňovat spoustu papíru a podobně bych řekl. Takže nie je tam gačer-táčer. Tak samozřejmě tam taky fungují, ale to mě třeba překvapilo, že jak je ten NIH grant, to je, teď nevím, co to je za zkrátku úplně, National Institute of Health nebo něco takového. Ano. A vlastně tam, když člověk získá grant, tak pokud se nepletu, tak on, když ho získá, tak ho může mít po celý život. Jenom vlastně po určitých rocích jenom pořád prokazuje, že ano, mám nějaké výsledky, využil jsem si ty peníze nějak a pokud oni řeknou, jo, pořád děláte zajímavý výzkum, tak vám to prodloužíme. A hlavně aj veľmi tam firmy podporujú. Ako to je pravda, no. To, že im stačí, že sa názov toho labáku bude niesť ich meno a celý život budú prostě spolu. Potom ale můžou být ty firmy ale ve střetu zájmu, teda ty labáky ve střetu zájmu. Môžu, ale nemusí, ano. Ale většinou tak bývá, firmy mají větší moc. Je pravda, že jsem tam viděl takovou že takové ty zkušenosti, kdy ti vedoucí museli říkat, jo, tak teď musím jít tady na tu akci, kde jsou takoví ti investoři, jakože i klidně pomalu Bill Gates a tak a jdu ho poprosit o peníze, takže... No, ale ty nekončíš s cestovaním. Ty jdeš ďalej. A kam smerujú teraz tvoje šľapé? Je to tak. Vlastně jsem dokončil doktorát v květnu, takže teďka se přesouvám na postdoka do zahraničí a konkrétně do Belgie. Tím, nová země úplně. tak, já jsem... A nebude to Masarykova. Už si můžeš očkrtávat. Přemýšlel, že bych si pořídil tu mapu a vymalovával si. Jo, já jsem jako, že ne, že bych to vyloženě bral jako prioritu, ale tak nějak jsem se snažil vybrat zase něco jiného, ať si rozšířím zase obzory a vyzkouším něco jiného. Takže nakonec vyhrála Belgie, já jsem byl teda na pohovorech ještě ve Švýcarsku, v Nizozemsku a podobně. Nakonec vyhrála ta Belgie. Štáty, jako. Jo, ale bylo to super, i ty pohovory, jako fajn zkušenost. A vlastně je to institut, který má zkrátku VIB, což je nějaký vlámský institut pro biochemii, tuším, nebo tak nějak. A trošku bych to přirovnal k SEITECu tady, protože je to taky takový nějaký institut, který propoje více univerzit i v rámci celé té Belgie, ale je to tak nějak pořád součástí univerzit, ale sám za sebe funguje, kde se snaží právě věnovat často výzkumu, který má nějaký ten translační potenciál do kliniky, spolupracují taky s nemocnicemi a nějakými biotech firmami, takže tak nějak. A tam co? Proteinové inženýrství, nebo o to chceš trochu vypnout? Jo, chtěl jsem trochu vypnout, takže se to řekl. Nebo ne, že bych chtěl vypnout, mě proteinové inženýrství bavilo a možná ho tam částečně třeba si i přenesu, bych to tak řekl. Ale chtěl jsem spíš si zase rozšířit tak nějak ty znalosti a vyzkoušet něco jiného, abych taky znal i něco dalšího. Takže zůstanu nakonec u proteinů sice, ale u trošku jiných budu se věnovat tomu, jak interagují v těle receptory s nějakými ligandy a podobně. Takže pořád to bude studium tady těch proteinů a s tím, že tam se hodně věnují strukturní biologii, takže strukturám tady těch interakcí. S tím, že já se naučím tu strukturní biologii a můžu tam přenést tady tu kinetiku právě, takže bychom měřili oboje dohromady a potom třeba na základě toho i upravovat ty ligandy, že konkrétně vlastně já teď pracuji na grantové žádosti, takže už jsme dávali dokupy ten projekt a plán je takový, že bych se věnoval jednomu ligandu, u kterého se loni zjistilo, že on, když interaguje s tím receptorem, tak nastartuje regeneraci srdeční tkáně po infarktu? Jo, po infarktu. Díky. Přesně tak, po infarktu. Takže vlastně tím cílem by bylo nějak zjistit, protože nikdo přesně neví, jaký jsou právě ty struktury, ty interakce, takže tak nějak zjistit na molekulární úrovni, jak to funguje a případně začít upravovat tady ten ligand, aby se mohl používat jako léčivo na účinnější právě tu regeneraci. A je to natrvalo, nebo máš potom nějaký ještě dlouhodobější plány? Tak asi ne úplně vyloženě natrvalo, bude to určitě na několik let, to ještě uvidíme, na kolik.
A nevím, já pořád se tak nějak vidím dlouhodobě, že bych se asi rád vrátil do Česka. Neříkám, že hned, možná bych třeba chtěl ještě zas do nějaké jiné země, ale nakonec po x letech bych se asi rád vrátil do Česka, že jsem pořád takový ten jako patriot, nebo tak nějak, že když mám dělat nějakou vědu, tak chci jako, aby to bylo za Česko. Že tam, aby u toho byla ta česká vlaječka. Tak nějak, no. A i celkově to tak beru, že do mě jako Česko investovalo, jako když jsem studoval, nevím, a teď to je velice zodpovědný přístup. Takže asi rád bych zůstal v akademii a ideálně, když to půjde, tak se vrátil sem. Mně teď napadá jedna taková otázka. Ono hodně vědců, nejenom vědců, ale když to spřáhneme jenom na ty vědce, vztáhneme, tak hodně vědců odjíždí do zahraničí, aby tam získali nějaké zkušenosti, které v Česku získat nemůžou. Mě by zajímalo, jestli je v české vědě něco, co naopak může ten vědec nabídnout oproti, nebo v zahraničí, co vlastně se v zahraničí se třeba nevyskytuje. Jo. Mně tak nějak přijde, nevím, jestli to obecně, jako, jestli to vyloženě k té vědě, možná tak obecně jsem měl často pocit, co se mi líbilo, třeba možná to bylo jenom specifikum naší výzkumné skupiny, ale možná obecně, že jsme tak nějak jako Češi zvyklí si jako poradit s určitýma situacemi různě kreativně, možná, mně tak přijde, že to pochází možná z doby ještě komunismu, když bylo něčeho nedostatek, tak si člověk musel... Zlaté ručičky. Přesně tak, takže jako vidím to, že my prostě, když máme nějaký problém nebo chceme zkusit přeměřit nějaký experiment a nemáme na to nějaké vybavení, tak si to trošku nějak přeměníme ten přístroj, vytuníme a naměříme. Zatímco jinde třeba by řekli, tak to musíme něco koupit, nebo musíme pozvat nějakého jiného experta a tak. Že se jako nebojíme být kreativnější, tak to mně tak nějak trošku přijde. Aspoň za sebe, když bych tak mluvil. No. Ja si skôr myslím, že Češi aj Slováci, my sa veľmi podceňujeme a stále si myslíme, že v tom zahraničí to bude lepšie, tamto... Ja si myslím, že Česko má tiež kvalitnú ako vedu. Přesně tak. To vybavenie v našich hlavoch. Hlavně máme potenciál v těch věcích, bych řekl, že prostě, že těch talentů je tady neskutečně moc a... Určitě. Len sa bojíme vystúpiť. Někteří se bojí, no. Někteří nemají to sebevědomí. Já si myslím, že i právě co se týče toho přístrojového vybavení, tím, že i pořád nás Evropská unie vidí jako takovou tu východní zemi a snaží se podporovat, tak někdy sem přiteče i víc peněz, že ba naopak v některých zemích mi přijde, že nejsou tak dobře přístrojové vybavení, jak v některých skupinách v Česku, takže samozřejmě záleží, no, ale je to zase specifičtější, ale ano. Myslím si, že... Takže plán je vrátiť sa naspäť do Česka. Zatím možno si založiť výskumnú skupinu a... Nebo rovnou celý institut. Toulův institut proteinového inženýrství. Už to vidím. Ne, jestli bych úplně chtěl, aby to neslo moje jméno. A náhodou to znie dobré. To by malo potenciál. No dobré, ja myslím, že dosť sme sa ako dostali aj na záver. Celkom impresívne, ale fakt impresívny príbeh sme počuli a hlavne tvoju kariéru, tvoje úspechy a hlavne ty tvoje vízie a to ako fakt máš ten vedecký mozog, ktorý ti hovorí, že čo chýba a to zmením a bude to lepšie. Klobúk dole, no. No ale moja otázka na záver je, vedel by si niečo odkázať tvojim kolegom alebo mladým aj ty si stále začínajúci vedec, áno, ale tým mladším, ešte začínajúcim vedcom, prečo sa nevzdávať a ďalej pokračovať v akadémii a vo vede? Já bych to možná vzal z trošku jiného konce, jestli můžu, že vlastně, když byla ta otázka, proč se nevzdávat a zůstat v akademii, já bych skoro řekl, pokud někdo se necítí, že by chtěl zůstat v akademii, tak bych spíš jako řekl, tak tam nezůstávejte, nesnažil bych se přesvědčit, proč tam zůstat. Protože mi přijde, že někdy je smutné, že jako hodně lidí nevidí ty jiné možnosti, jaké člověk má, i když vystuduje doktorát, ať už to je práce ve firmách, ale i klidně, já nevím, fungovat jako editor časopisu vědeckého nebo cokoliv podobného, že? A lidi to hodně nevidí, takže to bych možná vzal jako první, že pokud člověk má pocit, že se tam nehodí, tak zkuste si najít něco jiného. Ale někdy může cítit člověk, že se tam hodí, ale právě, nezvládá ten psychický nátlak například. No. Tak třeba co mně fungovalo, já jsem nikdy neměl, jako nikdy jsem se nesnažil jako po něčem jít nebo cílit, nikdy jsem neříkal, tak teď potřebuju nějaký tady úspěch nebo teď něco prostě. To přišlo samo, protože jsem úžasný. Tak jsem to nemyslel, ale možná to souvisí právě s tím, že člověk se na sebe netvoří ten tlak, že prostě jako spíš jsem vždycky říkal, dělej, co tě baví, vždycky jsem si jenom prostě šel do laboratoře hrát s těma molekulama, když to tak řeknu, věnovat se tomu, co mě baví a tak nějak to přišlo, takže to si myslím, že je spíš jako ten cíl k tomu úspěchu, spíš jděte si za tím, co vás baví, věnujte se tomu a ono se to možná dostaví. A mít to jako hru. tak, no, pořád bádat. Tak Martin,
ďakujeme, že si prijal pozvanie. Sice si nás absolútne nepoznal, ale mne tu prišla veľmi priateľská atmosféra. Dobre sme sa zasmiali. A my budeme obaja sledovať tvoje kroky určite vo vede. Budeme ti držať palce, nech Belgicko sa vydarí a nech fakt možno raz tu uvidíme Toulovú akademii, Toulov institut. Jo, super. Já moc děkuji za pozvání, taky jsem si to užil, bylo to přátelské tady. Takže a my děkujeme za velmi inspirativní příběh a zkušenosti. Díky. Ďakujeme. Díky.